Vážení diváci, nacházíme se na nejtajemnějším místě v Belgii. Tady vládnou psané i nepsané zákony, hierarchie a také stoletá tradice. Jsme v Antwerpách, v malé čtvrti, která ovládá přes polovinu světového obchodu s diamanty. V těchto na první pohled skromných domcích se nachází neskutečné bohatství. Do zdejší komunity se podaří proniknout jen málo komu. Také proto, že obchod s diamanty mají z velké části v rukou ortodoxní židé chasidé. Asi si řeknete, co znamená ovládat polovinu světového obchodu s diamanty. Poslouží jeden příklad. Vlámské Antwerpy jsou známy jako druhý největší přístav v Evropě, hned po nizozemském Rotterdamu. Ročně se tady naloží a vyloží přes 100 milionů tun zboží. Zisk dělá něco kolem 5 miliard dolarů. Tady kolem ulice Pelikanstraat u antwerpského hlavního nádraží na ploše 100x100 metrů je asi 1500 firem, které mají roční zisk přes 10 miliard dolarů. Sídlí tu firma rodiny De Beersu, která vykupuje 95% všech surových diamantů. Členové této rodiny dojednávají své obchody přímo s vládami. Asi si řeknete, to je monopol. A máte pravdu, rodina De Beersu uvolňuje na trh přesně tolik diamantů, aby udržela jejich stabilní cenu. Ročně zaplatí Zairu, Kongu, Angole, Izraeli, Rusku a dalším exportérům kolem 9 miliard dolarů za surové kameny. Obrat 4 antwerpských diamantových burz pak dělá asi 22 miliard dolarů. Marně bychom hledali v surové podobě diamantu jeho krásu. Jak vám zde řekne každý obchodník, cenu pro zákazníka mají až brilianty, které se musí z kamene doslova vyrvat bruskou a hlavně precizní uměleckou prací. Největší cenu mají ty diamanty, které po vybroušení dokáží nejlépe rozehrát hru světla a jsou v maximální harmonii se zlatým šperkem, do něhož jsou vsazeny. Taková drobnost potom může přijít na několik set tisíc korun. Je to krása, co říkáte? Ale musím vás klamat. To, co obdivujete, a s vámi většina lidí, kteří do tajemné diamantové čtvrti přijdou, nejsou pravé kameny. Jedná se o zirkon, který je od diamantů k nerozeznání, tedy aspoň pro laika. Skutečné diamanty se nacházejí v trezorech, hluboko ve sklepích a různých prostorách těchto domů. Spíše než o trezory se jedná o malé pevnosti. Pokud si vyberete a dohodnete cenu, pravé kameny uvidíte až při převzetí zakázky. V židovských obchodech se nemusíte obávat, že by diamanty byly falešné. Jak tomu ale bývá, konkurence se nevyhne žádnému oboru. Pod kolejištěm vlaků antwerpského nádraží přímo naproti světoznámým diamantovým burzám rozbili stan obchodníci z Gruzie, Ruska, Libanonu a dalších zemí. Tady jsou šperky levnější než u renomovaných firem přes ulici. Přesto jsou ale nejméně 4x vyšší, než za kolik můžete šperk skutečně pořídit. Stačí jen umět smlouvat. Ale věřte, že za pultem na vás budou cenit subiti největší přeborníci. Naivka navíc může utratit desítky tisíc za umělou cetku a běžte pak mezi místní mafiány něco reklamovat. Čechy jsou podle místních odborníků špatným odbytištěm. Stále prý nechápeme, že čisté zlato není šperk. Krásu mu dodá až diamant. Spíše si myslím, že tady hraje větší roli cena briliantu. Ačkoliv, když to vezmeme do důsledků, banka může zkrachovat, akcie spadnout, peníze pod polštářem devalvovat, ale diamanty, ty jsou věčné. Z diamantových Antwerp vás zdraví Milan Friedrich.